demonstrace manipulované, demonstrace organizované, demonstrace, na které se sváží lidi z Moravy zadarmo, aby se dostali do Prahy a ještě jim je za to něco zaplaceno. To už tady bývalo za komunismu, takže to já zase takhle moc vítat nemohu, ale hlavně já myslím, že jde o to, co je smyslem těch demonstrací. Samozřejmě demonstrace na Letné před 30 lety byla demonstrací proti komunismu za svržení tohoto zločinného režimu. Dneska nic takového není. Dneska prostě je to hrstička z neuznaných lidí, kteří prostě jsou nespokojeni, frustrováni z toho, co se někde kolem nich děje, frustrováni z toho, že nevyhráli volby a pořád se do nich chtějí vlámat nějakým novým způsobem. To zase já tak vítat nemohu.